Čas lidi, vítám vás u nových videí. Dneska se koukneme na Overwatch, ale trochu jinak. Takže si dáme živé zápasy. Není tady nic jiného než globál, já bych chtěl totiž trochu něco jiného než globál. Hele, tady začíná Dust 2. V Pretty European Knicks, takže si dáme toto. Koukneme se, jestli pak nás to napojí. Schválně se pokusíme najít nečítující lobby. Dám tomu 5 pokusů. Jo, pokus číslo 1. Pokud mě to tam napojí. Samozřejmě. Vypadá to jako na legit typky, že by to mohlo být teoreticky legit. Uvidíme. Doufám, že to stihnu vydat ještě dneska, jinak mě mrskne. Je úterý, kdybyste to nechápali, takže doufám, že to dneska v úterý vyjde večer. Je 11. Musím si nachystat video na zbytek týdne, protože... Surprise! Zítra jdu na noční. A potom ve čtvrtek a v pátek chci spát dlouho. Dá se free kamera. Koukneme se na profily. Tady bullet bude asi trochu toxí. To není big muzika. Takže rychle Glock, BK, takže Rus, ruský Facebook, Kazachstán, No Toxic, Němec, Uzbekistán, nevíme, další Němec, Rusia, Romania, takže jo, je ten východní blok plus dva Němci. Překvapivě hrajou tři tyhle týpe. O, ten týpe vypadá little bit legit. Let's see. Radio. To je super. Jediná nikdo nespinuje, chtěl bych vidět, kdo bude hrát mid. Scouta, scouta, přijde scouta, přijde scouta od téček, takže si rychle dáme Glukse. Glock XL. Dvě scouty dokonce. Takže to by mě zajímalo. Jestli jeden starý zrádu dokáže dobře prefirenout. Nevypadá to. Ale namířeno mělo to pixel jenom o setinku dřív vystřelil, než měl. Terorist se podařilo dobře otevřít. Nevadí, tady Zeus. Moc brzo. Nice views. Teď mě zajímalo CT, jak to zahraje. Že ví, že je minimálně proti dvou. Fuck you or Hex. Fuck you Hex? What the fuck?
OK. Zajímavý. Já bych si rád odmutoval bulldoga, kdyby náhodou něco psal, ale já nemůžu si ho odmutovat, to je blbý. Skválně, podaří se scoutit, to je teď dobře preferno. Ne. Trefil zeď. To myslím, že glup bude na 99,9% legit gráč. Fuck you. To je týpek. Cílil jako na renesans. Tak ukáž renesans. Schválně budeme se chvíli dívat na renesans. Šitoval na renesans, tak chci vidět. Pojď kup scoutu a ukáž jim, jak se vykuje, jestli máš něco. Deagle. Až na Toxic Bulldog, tak to vypadá v pohodě. Až to tady tohle něco zrovna nově. To má furt na té hlavě. Když měl MPčko, tak svičil na Deagle. Moc se hejbe, chlapče. Se mi to vypůl, ne? Mm-hmm.
Uvidíme, jak se bude stát teď. Bude čekat toho v louru. Takový zajímavý, že tam z ničeho nic začal kříhat. Jako ty proběh možná resens byl, ale ten zkusit ty nejmeč. No nic, to by bylo moc na dlouho. Dva umlčení, tři umlčení. Doma na výtku. Daisy dal. Frak, pěkný skin. Neby zajímal. Kal, to jde výtka. Mají Akira. Jo, teď rozhodně něco zapnu. Já mu to flikujem. Vypo, okej. Nějaký Rus. Jako to flikuje furt. Tak co ukážeš nám, jak se otevírá mit? Mednou. Ne. Throwing fire. Hodně grif. Máme něco jiného. Zajímavý. Vyhrát byla co pílí. Tak mnohdy. A jejich top frag raz chvíl bude mě. Jo, ten má nízkou senzitivitu.
Polka. Další. Mám to, ok. Flashbang out. Už dám měl cipnout. Why you think clubmen using kicks? So what's the brass? Tady nějaký hacker. Normálně na celé straně. Ještě jednou klapmena, jestli mu půjdu na Bčko. Tady už frikujem. Tady typečka reportíme. Ale je 100%, ne? Si už nevím, který. Golf má taky, je co vidět. Dragon, boom, nahlásí. Cheatuje, odeslat CSGO. Já nevím. Hustle, let's go! A kdo se mě zdá, že jsou všichni tady. Mm-mm.
show me a little bit of this trigger. Takže ty jdeš taky report. Počkat, co tam bude tak teď. Despair report. Last uživatelé. To by mohlo stačit na FR, kterou jsme nahlásili, a serem na to, protože to nemá cenu, takže díky za sebe.